Já vám, přátelé, přeju krásné dobré ráno, jak vidíte, z pražského hlavního nádraží. No a my se dneska jdeme podívat na první jízdu oficiální prvního pravidelného spoje vlaku Talgo, který vlastně Leo Express získal nájmem od společnosti Renfe ze Španělska. No tak pojďme se na to podívat, jak celá cesta bude probíhat. V 6:25 odjíždíme, takže to máme za nějakých 30 minut. Takže podíváme se, doufejme, že napíšou včas od nástupiště na tabuli. Podíváme se na příjezd a na to, jaká bude celá cesta. Natáčím svět za oknem, vlakem dál. Sdílím sny, co koleje mi dali. Evropou jedu, možná i světem. Můj vlak, můj čas, já volám ho domovem. Tak dívám, tak tady trošičku více věci nesedí, protože když jsme byli dole v nádražní budově, tak psali, že vlak přijede na druhé nástupiště na severní část a severní část je na druhé straně. No a teďka, jako jak se dívám, tak na odjezdové tabuli tady na nástupišti je napsaný vlak 12:15 a na vlaku je napsaný vlak 12:17, který ani snad tuším neexistuje, takže nemám tušení, ale jako měla by to být ta naše souprava, jo, nic jiného by tady nemělo odjíždět. Takže je to takové ze začátku chaotické, ale tak snad jim to budeme moct odpustit. Zatím je jízda příjemná, zatím si asi nemůžu na nic extra stěžovat. Zatím pohodička. Jenom je tady pár takových asi nešvarů, nedostatku, protože měli jsme
ve směru jízdy, ale i tady tohle má v tomhle vlaku své řešení. Co se týká první třídy, teda biznesu, tak tady máme poměrně velký stolek. Poměrně prostorný. Myslím si, že ti, co pracují na notebooku, tak tady nebudou mít absolutně žádný problém, co se týká velikosti. A nebo kdo rád hoduje ve vlaku, tak myslím si, že tady se mu vleze celkem solidní množství jídla. Co se týká palubního menu, tak když se podíváte, tak je naprosto stejné, naprosto shodné s tím, které je teďka aktuálně na Flirtech, které jezdí mezi Prahou a Polskem. Takže úplně klasické meníčko. Nevím, třeba když pojedete za čtvrt roku, tak se může lišit oproti tomu, co vidíte teďka. Vzhledem k tomu, že vlastně co čtvrt roku se mění na jarní, letní, podzimní a zimní menu podle období. No já jsem si teďka objednal koláč jahoda rebarbora a cappuccino. Mám tady svoje cappuccino, mám tady svůj dort, jahoda rebarborovi. No a celá ta sranda mě stála jenom 69 korun, protože ten koláč není v business meníčku. Nicméně, když byste si chtěli takové kombo objednat, tak já vám tady napíšu do titulku, kolik by vás to stálo normálně, protože účtenku mám v mailu a tam je celková cena, kolik by to stálo, když bych si platil i kávu, která v tom business menu je. Když jsem si objednal jídlo, tak jsem tady napasoval takhle i na tácku mapu vozu. Můžete prohlídnout jednotlivé vozy, kde co se nachází. Vlastně první třída je dokonce tichý oddíl, kromě toho, že je to business. Třetí vůz je bistro. Potom zbytek jsou economy vozy. A 12. vůz je dětský oddíl. No a já se teďka za maličký okamžik půjdu podívat na celou soupravu a prvně se společně podíváme, jak na tom jsou toalety. Pojďme se společně prvně podívat na velkou toaletu. Možná se dveře otevřou, možná ne. Když to svítí zeleně, tak by to mělo být asi volné, ne? Bych řekl. Už se zavírají dveře. Chvilku to trvá. A tady asi musíme zamknout. Tak, měli bychom tady být zamčení. Tady klasicky umyvadlo, takové maličké. Záchod. No, ale to množství toho toaleťáku nevím, jako sice nejsme na hotelu, ale na to, že jedeme 3,5 hodiny z Prahy do Bratislavy. Tady když se podíváme, tak tady máme prázdné ty držáky, měl bych se taky držet.
A tady tohle asi bych řekl, že to dostačovat nebude až tak úplně. Teďka jsem se přišel podívat na ten bistrobus. Takhle můžete stát u okna. A nebo si pak můžete objednat jídlo na své místo. Zatím vám tady nemám moc co jako ukazovat. Snažím se vždycky něco vymyslet a něco zajímavého ukázat. Právě jsme před chvíličkou projeli přes Pardubice a ještě máme před sebou celkem dost velkou štreku, protože my jedeme do Bratislavy přes Olomouc a přes Břeclav. No, takže uvidíme ještě něco, se pokusím vymyslet. No a co se týká druhé třídy, tak na to se podíváme po zpáteční cestě, protože zpátky, jak pojedeme z Bratislavy, tak pojedu do Břeclavy, takže tam ještě bude nějaký ten čas. Tak a pojďme se přátelé společně podívat na rychlost internetu. Dáme spustit test a mrkneme se na to, co nám to ukáže. No, vypadá to zatím na pěkné čísla. Nahrávání nám to... A jo, už se to měří. Takže tady máte výsledky. Atención, atención, pasajeros al tren, el expreso de la cigarra va a partir. No sé si ya les conté que la otra noche soñé que yo no era más mi yo, sino que era un viejo tren. Que yo no era más mi yo, sino que era un viejo tren. Era solo un gran vagón muy cargado de ilusión. No paraba de reír al llegar a la estación. Choco, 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 choco. No sé si yo les conté que la otra noche soñé que yo no era más mi yo, sino que era un viejo tren. Que yo no era más mi yo, sino que era un viejo tren. Con mi máquina al vapor me fumaba hasta el carbón, rechinando mi canción bajo los rayos del sol. Choco, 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 choco. Ale bárisky vystačí, jo? Takže my jsme dojeli s nějakým přibližně 4minutovým zpožděním do Olomouce. Jinak se mi ještě podařilo vyzjistit, že je tady celkem dost problémů s dveřma. No to jsou právě, že už 3 máme mimo provoz, ty dveře. No ale jezdí tady celou dobu teďka s náma technici španělští. Mají tady ještě nějakého tlumočníka. Takže se to snaží řešit. Něco budou řešit asi pravděpodobně v Bratislavě během přibližně hodinové pauzy, kterou tam mají. Takže uvidíme. Nicméně ty problémy s dveřma nemáme jenom my, ale i souprava, kterou jsme měli v Ústí nad Orlicí, tak jsem si všiml, že už tam měli nějakou tu cedulku s nefunkčními dveřmi. Tak a vzhledem k tomu, že mám nárok ještě na businessmenu,
To znamená, že buď si můžu dát chlebíčky, anebo zmrzlinu, jenomže na zmrzlinu jsem až moc nachcípaný ještě. Tak jsem zvolil teda chlebíčky. No a k tomu jsem si zvolil ještě druhý nealko nápoj. Cappuccino už jsem měl nealko. A teďka ještě tady jsem si vzal Lipton Ice Teečko. Tak jo, přátelé, ani to nebolelo a s nějakým 11-minutovým náskokem jsme přijeli do Bratislavy, což je paráda, takže super. No a my se potom svezeme zpátky a pojedeme druhou třídou, teda ekonomy. Nemám nejmenší tušení, jestli to říkám dobře, ale pokud se nepletu, pokud vám to vysvětlím správně, tak vlastně ta jednotka Talgo nepotřebuje ani jakoby napájení z lokomotivy, že vlastně tady v tom posledním voze, nebo aktuálně posledním voze, když jsme jeli sem do Bratislavy, tak to byl první vůz, tak je v tom agregát, který vyrábí vlastně elektřinu pro celou soupravu. A teď si nejsem úplně jistý, jestli to měli i ty soupravy, když jsme jeli 2 roky zpátky do Sarajeva z Ploče. To si nejsem úplně jistý, ale vlastně ta souprava nepotřebuje napájení, jenom to potřebuje odtáhnout, takže se k tomu připojuje lokomotiva, jinak si to veškerou elektřinu na topení, klimatizaci, osvětlení a všechny vlastně potřebné věci, informační panely a podobně, tak si to vlastně vyrábí elektřinu samo. Ale není to zase moc ekologické, že jo, no, tak jakože máte to na diesel. Jo, tak to nám to krásně začíná. Za chviličku se máme vracet zpátky. Mám nějakých 45 minut na přestup v Břeclavi. Máme 12:58, odjezd je tuším 13:05 a teďka nám vyhlásili, že náš vlak, ten Leo Express zpátky s tím Talgem, že bude mít 20 minut zpoždění z důvodu nějakých technických příčin, takže uvidíme, no. No, škoda. Blbě to tady začíná. Celkem dost cestujících, nevím, jestli je to tady vidět. Za mnou na nástupišti tady čeká na ten vlak, na ten Leoš a jako no, nějaký technický problém.
Tak jo, dveře se zavřely a čekáme na odjezd. Takže s 25-minutovým zpožděním opouštíme Bratislavu. A tentokrát frčíme teda v economy třídě. Společně podívat, nevím, jestli mě slyšíte, tak ještě jednou. Pojďme se společně podívat ještě na malou toaletu, jak vypadá. No a tady už musím pochválit, že to vypadá se zásobou toalet jako trošičku lépe. I když ta čistota, no, to už vypadá, jak by si s tím někdo utřel zadek. No ale jakože fuj. No tak jako, díky pěkně za ty dary. Tak jsem se byl teďka objednat jídlo a počkejte, musím s váma otevřít dveře. A teď budu skrz celou soupravu tady balancovat s táckem s jídlem. Což bude zajímavé. Ještě na zádech mám brašnu, na zádech mám batoh, přes rameno mám brašnu, v jedné ruce kameru a v druhé ruce jídlo s pitím. Já jsem si na jídlo vybral smažený camembert, vlastně smažák, jo. A to z toho důvodu, že ho chci tak trošičku porovnat s tím, co jsem dostal už pár let zpátky vlastně u ZSSK od Vagon Slovakie. Jsem zvědavý, jestli teda ohřívaný syr v mikrovlnce bude lepší než syr, který byl pravděpodobně teda smažený u Vagon Slovakia v nějaké fritéze. Jako popravdě řeknu, že s porcí jsem spokojený, protože čekal jsem menší ty syry a hlavně Slováci, mám pocit, k tomu měli hranolky, já k tomu mám brambory, které považuji, že jsou k tomu teda vhodnější, i když jako každý máme jiné chutě. No a dostal jsem k tomu ještě takovou tatarku, vypadá to na něco, tady si něco nepovedlo, tady je trošičku špinavá krabička, ale nevadí. Tak hlavně si na to musím dávat pozor. A vypadá tak jako na nějakou domácí. Tak uvidíme. Vůbec, přátelé, nevím, jak se tady u toho jídla natočit. Takže jsem si tady sklopil stoleček od spolucestujícího. Tak jdeme ochutnat jídlo. Vyzkoušíme prvně brambory. Voní krásně. A tam budeme stát, lebo to je jako zastávka další. Dobrý. Zkusíme tu tatarskou omáčku. Jo, ale ta je výborná. To je fakt domácí. Nebo chutná tak minimálně. Nebo takhle bych si představoval teda chuť domácí tatárky. A teď to nejdůležitější. Bude se táhnout sýr, nebo nebude se táhnout sýr?
No, jako ta konzistence je taková, řekl bych, že tužší, ale už jsem měl i horší. Na to, že je to vlastně jakoby chlazenka, jakou si můžete koupit v obchodě, třeba do práce na svačinu, tak asi dobrý. Účinky na tělo. To stojíme na nějaké stanici, alebo to je jenom výuka. Tady něco řešit. Stále tady chodí španělští technici s překladatelem. Podľa mňa nie. Tu je len žlab hneď. Ale zpátky k jídlu, já myslím, že jo, že může Ale být. hneď je výhytka. Jako Na čo dve na to, že to fakt jakoby ohřáte v mikrovlnce to sa stáča k nám. a za tu cenu. A hen tam je taký stroj, ktorý som videl, keď som išli do Nitry Asi dobrý. dneska a keď sme išli do Bratislavy a to Samozřejmě hospodu nečekejte nebo nějakou restauraci s takovým tím fajným taženým syrem. Stromy, že to vypustil si a sám také pil strom. Za mě dobrý. Jinak vám musím říct, že z mých prvních pocitů bych řekl, že teda sedačky v ekonomii třídě jsou pohodlnější než ty sedačky v tom biznesu. Přesvědčte se sami, jak jdou polohovat. No ale co mi tady tak trošičku vadí na té druhé třídě, na té ekonomické, sice tady mají pohodlnější sedačky, ale nikde tady nenajdete u sedaček žádný odpadkový koš. Ani tady v téhle mezeře nějak, jak máte v té business třídě. A naopak tady v ekonomii třídě najdete zásuvky takhle umístěné. A máte 2 tady a dokonce 2 tady. Takže máte dohromady 4 zásuvky pro 2 cestující. Tak jo, i přestože jsme ještě před chviličkou měli zpoždění tak 29 minut, tak teďka jsme to stáhli na 21 minut. A z Břeclavy by měl ten vlak už odjíždět de facto na čas, protože zrovna ta 12.16 tam má čekačku půl hodiny. No, že bych řekl, že to je až takové přehnané, že přijede 14.28 až v 15 hodin odjíždí. Ale tak stáhne to, co nabral v té Bratislavě. Údajně to bylo kvůli toho, že potřebovali dotankovat naftu do toho agregátu, který vlastně drží při životě, chtěl říct při vědomí, ty vozy, tady ty vagóny. Takže bohužel museli zajet někde do depa a museli tam natankovat. A o to se zdrželi vlastně, že jo, řídili teda s těma 25 minutama zpoždění a teďka ještě jsme tady stáli, protože tady někde, jak se jede vlastně z Bratislavy do Kútu, tak je Viluka, je tam rekonstrukce stanic různých a tratí a podobně, takže jsme stáli poměrně dlouho. No, ale jako vypadá to nakonec dobře, že přijedeme s kolika, možná s 20 minutama, možná ani ne, s 15 minutama zpoždění do té Břeclavy. Takže je to fajn.
Dobrá, jsme v Břeclavi, kde naše cesta končí. Co jsem vám chtěl říct o Talgu, tak to jsem vám asi snad řekl všechno. Otázka je, jak se celá souprava, celá jednotka osvědčí u nás v České republice. Já myslím, že je dobrý, že jako mělo to sice jako nějaké mouchy, ale tak jako co nového u nás mouchy nemá. I když vlastně souprava není nová, ona je vlastně přivezená ze Španělska. No, zabij se a uteč, že jo? Takže jako myslím si, že fajn a nic není dokonalé v České republice, že jo? A protože už tady začíná opět hlášení, tak já se s váma rozloučím. Poprosím vás, pokud se vám video líbilo, tak o like. Nezapomeňte zanechat odběr, pokud ještě nemáte. A sledujte mě samozřejmě taky na Instagramu Trip Reporty, kde můžete sledovat všechny storíčka, všechny cesty živě, protože aktuálně vždy, když cestuju, tak tvořím content na instagramovém profilu ve storíčkách a můžete mě sledovat, kde zrovna jsem, kde se nacházím a občas i co chystám za další videa. Děkuji vám za pozornost a příště se zase uvidíme. Ahoj!